všichni tady uspí, já jsem to já! To není vtipný. A taky já! Mám tu kámoše, dneska jsme venku. Ukážu vám náš bunkr dnešní. Máme tady nože. Takže bacha, jdeme. Dělej Tomáši. Takže tady má. To je moje. Tady to je Tomáše. Vidíte, má tady Akačko. Kurva, polož to! Polož to! To je moje. Tady mám já, tady mám Eminu, nebo M16, M16A1, Imid a Totion Harmless Electrisountoigun Hermelin. Jo! Jdeme dál. Tady má místo náš kameraman, který tady drží ten půl kameru. A že budu. Ukážu vám náš speciální záchod. Pojďte za mnou. Já ukážu. Tady. A to je vždycky, ale Já nepošlápnu, takhle jsem se nechcel. no tak vidíš. No a tady máme náš speciální toaletní. Tady máme koš. Trošku rozbitý, jsem do něj spadl. No a je to v Záběrově. Okres Hradec Králové, Nový Bydžov. Kurva, tady jsou ještě ty klapky důleží, jo? A hraju si tady na prostý debily, který jsou ztracený. Jestli sledujete Primaku, tak je tam kanál Ztracený. No a to je, ty držu muž. Co si myslíš, vole? No a tamhle je nový post. No, to asi neuvidíte. Máme na hovno kameru. Budu mít novou, už se těším k Vánocům. A tenhle debil taky, hajzl. No, a to bude asi všechno. Doufám, že se nás naše video líbilo. A zatím